Dobrý večer. Jsou tu mimořádné zprávy, které jsme si prostě nemohli odpustit. Jde tu totiž o zoufalý boj matky o vlastní děti, které prohrává. Nebo možná už ten boj prohrála. A to opravdu nemůžeme jen tak přejít mávnutím ruky. Evě Michalákové se stalo to nejhorší, co se matce může stát. Přišla o dva syny. Norské úřady ji navíc tak přitlačily ke zdi, že dokonce už ani nesmí cokoliv komentovat nebo říkat. Ona ani její rodina. Je to konec zoufalého boje? Má ještě Eva Michaláková šanci být zase s dětmi, které porodila? Jak bude pokračovat příběh, na který jako první upozornil časopis Týden? V telefonu mi řekli, že nemusím pro děti přijít do školky, protože je odebral Barneven a já jsem se zhroutila na zem. Já jsem se domnívala, že se jedná o nedorozumění, které se vysvětlí. Starší syn i mladší syn oba prodělali zánět předkošky, tak jsem dětem natírala penis krémem. Synové mohli ve školce říct, že třeba máma nebo táta, že jim mazali penis. Norsko mi vzala mé děti, ale já se nenechám zastavit. Barnevern, norská mocná sociálka, která děsí nejen matky z cizích zemí. Úřad, který rozkládá rodiny a odebírá děti z často nepochopitelných důvodů. Mnohdy stačí jen udání souseda. Barnevern, úřad, na kterém se rozhoduje o cizích osudech a který nikdo nehlídá. V Norsku sice matkám odebírají děti i za nedostatečný oční kontakt. Ale Norsko je také zemí, kde veřejnoprávní televize vysílá sexuální výchovu pro děti do 12 let v takové podobě, že my jsme jejich záběry pro naše vysílání museli upravit. V Česku se tomu totiž říká pornografie. For både klitoris hos jentene og penishodet hos gutta er fylt med nerver som gjør at det kjennes godt å ta på. Za Evu Michalákovou se v boji o děti postavil prezident Zeman nebo třeba část vlády. Jenže i od našich ministrů znějí protichůdné názory a nejistota tak panuje i mezi politiky. Hrad zrušil pozvání norské velvyslankyně na všechny akce. Uvažuje se i o stažení českého velvyslance z Norska. Bez ohledu na jakékoliv kroky ale Evě Michalákové už nepomůže nic jiného než rozhodnutí soudu. Norové zabavili české děti ve prospěch norských pěstounů. Svým rozhodnutím tak potvrdili jejich krádež. To, jak rozhodla nyní krajská komise, je naprosto nečekané a překvapivé. Takže já opravdu naprosto tomu rozhodnutí nerozumím. Jenže polosoukromý Barnevern se nemusí prakticky nikomu zpovídat. Já jsem opravdu velmi pobouřena tím výsledkem, protože jsme byli ujištěni, že adopce v podstatě nepřichází v úvahu. Mimochodem na ten Barnevern se stěžuje celá řada dalších jednotlivců i institucí. Nejsme v tom sami. Kauza vyostřila česko-norské vztahy. Hrad zrušil pozvání norské velvyslankyně na všechny akce konané v rámci oslav 28. října. Bych považoval za jisté efektivní gesto české vlády, kdyby odvolala svého velvyslance v Norsku ke konzultacím. To ale zoufalé matce děti nevrátí a tak jí nezbývá, než dál bojovat u soudů. V tuto chvíli je potřeba zaměřit se na soudní přezkum toho rozhodnutí krajské komise. To znamená podat v Norsku odvolání. Lze navrhovat jinou úpravu poměru, která by samozřejmě zahrnovala i častější styk než doposud. Při rychlosti tamních soudů ale může trvat i rok, než bude odvolání projednáno. Tak se může znovu odvolat Barnevernet a ten případ se může ještě táhnout u norských soudů 2 až 3 roky. Tak Česká republika vlastně nepohrozila vůbec nic, poslala dvě nóty. Domnívám se, že aktivity českých státních orgánů jsou naprosto nestandardní a mimořádné. Hájí postup úřadu kapitán a dodává, že Michaláková v minulosti neuposlechla všechna doporučení, které jí dávali. S tím sice nesouhlasí rodina Evy Michalákové, teď už jí ale stejně nic jiného než soudy nepomůže. Vrátit se na Evropský soud pro lidská práva. Česká vláda je v rámci této stížnosti připravena intervenovat
v její prospěch. Když člověk nezná spis, tak úplně není dobré kritizovat rozhodnutí těch, kdo ho znají. Vůbec netuším, jak to bylo, jestli to rozhodnutí je nebo není správné. Ministerstvo zahraničních věcí podpoří případnou žalobu paní Michalákové u Evropského soudu pro lidská práva. Ať už se kauza bude vyvíjet jakkoliv, je jisté, že půjde o běh na dlouhou trať. A to hraje v neprospěch Michalákové. Dny, měsíce, ale možná i roky bez dětí už nikdo nevrátí. A se mnou už je ve studiu reportér a moderátor Karel Dlabač, který od samého počátku je s Evou Michalákovou v častém kontaktu. Karle, dobrý večer. Hezký večer tobě, Kristýnko, i vám, našim divákům. Karle, ty jsi chtěl požádat Evu Michalákovou vlastně o rozhovor hned po rozsudku, ale ona tě odmítla. Co zatím bylo? Rada právníků? Přesně tak. Norská sociálka totiž měla mnoho výstupů českých médií obrátit proti Evě Michalákové. Přišlo například i o naprosto konkrétní články, které jí měla sociálka předhazovat a obvinovat jí z toho, že tím vlastně své děti ohrožuje. Právě proto se Eva Michaláková nechce aktuálně k ničemu vyjadřovat. Karla, ale já se zeptám na něco zásadní, co určitě napadá i naše televizní diváky. Myslíš si, že by Eva Michaláková se mohla na chlapcí skutečně alespoň trochu něčeho dopustit? Tak to je to poslední, co bych si vůbec troufal jakkoliv odhadovat. Dá se ale vycházet z nějakých základních faktů. Některá už tady dokonce i zazněla. To hlavní je, že Evě Michalákové ani jejímu tehdejšímu manželovi prostě nikdy nikdo žádné zneužívání nedokázal. Cokoliv se objevilo, byť i jako údajné svědectví jednoho z chlapců, se nikdy nepodařilo prokázat. Ani lékařskými posudky. Z toho, co vím, tak naopak při posledním soudním líčení za zavřenými dveřmi měly zaznít naprosto jednoduše prokazatelné lži ze strany sociálky, proti kterým se Eva Michaláková ani neměla šanci bránit. Další důležitá věc. Eva Michaláková má dokonce dva posudky psychologů, jednoho českého a jednoho norského, oba dva v její prospěch. A ještě bych dodal poslední věc. Eva Michaláková oproti některým tvrzením nikdy neměla problém nás nechat nahlédnout do jakýchkoliv dokumentů. Tady je malé připomenutí toho, jak vlastně celý její příběh začal. Prosím vás o vaši pomoc. Eva Michaláková, účetní, která se v Norsku zamilovala, usadila a se svým manželem na svět přivedla dvě děti. Denise a Davida. Začátky v Norsku pro ní byly hodně těžké. Než se naučila řeč, pracovala jako uklízečka, ale prala se. Jednoho dne přišel podivný telefonát, který navždy změnil její život. V telefonu mi řekli, že nemusím pro děti přijít do školky, protože je odebral Barneven a já jsem se zhroutila na zem. Já jsem se domnívala, že se jedná o nedorozumění, které se vysvětlí. Ve školce získali pocit, že děti Michalákových jsou zneužívané. Starší syn i mladší syn oba prodělali zánět předkošky, tak jsem dětem natírala penis krémem. Synové mohli ve školce říct, že třeba máma nebo táta, že jim mazali penis. Policie nikdy ani otci, ani matce žádné zneužívání neprokázala. Nikdy. I tak bratři, kteří se prý hodně milovali, šli každý do jiné pěstounské rodiny. Při loučení se děti nechtěli pustit a obě dvě usedavě plakali a pracovníci Barnevernu je bezcitně odtrhli od nás a násilím je připoutali do auta. To není život, to je pouze přežívání. Bez synu to, když ztratíte děti, tak ztratíte to nejcennější, co máte. Já se nedivím, že spousta rodičů potom dobrovolně ukončí svůj život. Podivný stín na vše, co Eva Michaláková tvrdí, vrhají fotky, které letos v březnu zveřejnil server Svobodné fórum. My je z etických důvodů ukazovat nebudeme. Podle novinářů je na nich sestra Evy Michalákové sedící na toaletě a okolo se zašpiněným toaletním papírem pobíhá mladší syn David. Perverze nebo prostě jen hodně odlišný životní styl, který nemáme právo soudit. Z toho, jak Eva Michaláková mluví i o intimnějších záležitostech, bylo vždy znát, že se použití slov jako penis a podobně opravdu nebojí. Co když prostě jen někomu přijde normální před dětmi být nahý, třeba i na toaletě? Eva Michaláková na svůj Facebook po zveřejnění fotek napsala: Nevím jak vy, ale mé děti nevydržely být samotné a velmi často vlezly za mnou i na záchod. Policie po odebrání procházela naše PC, disky a USB. Potom, co děti byly odebrány, já jsem nebyla schopná usnout, já jsem se v noci budila, nebyla jsem schopná přímo dát do sebe nějaké jídlo a extrémně jsem zhubla. Norsko mi vzalo mé děti.
Ale já se nenechám zastavit. Dvakrát ročně 2 hodiny. Tak matka mohla své děti ještě do letošního ledna vídat. Právě v lednu Eva Michaláková přistoupila na podmínku, že to smí být dokonce jen na 1/4 hodiny, dvakrát do roka. Běžně tam sedí 2 ženské a dohlížejí na nás a hned, když se jim něco nelíbí, tak na sebe mrknou a přeruší mě. Letos v březnu se Eva viděla s mladším synem. Starší na schůzku nedorazil. Kdo ví, jestli mají možnost mluvit česky? Zřejmě ne. Aby měli pěstouni možnost kontrolovat, o čem se děti baví. Pro matku jen těžko uvěřitelná a hodně těžká zpráva přišla toto úterý. Evin mladší syn půjde k adopci. Ke staršímu jeho matka ztratila veškerá rodičovská práva. Denisku a Davidku, miluju vás a svůj boj nikdy nevzdám. V rozhovoru pro televizi Barrandov Eva a její sestra dětem na dálku vzkázali. Že jich máme strašně moc rádi a že bychom jich viděli doma. Já bych je chtěla vidět bez toho, aby na mě hleděli norské oči, sociálky a pěstouni. A já bych jim chtěla vzkázat to, že oba dva velice miluju a svůj boj o ně nikdy nevzdám do té doby, než skončí zpět v mém náruči. Někdy víru nestrácím a já si myslím, že to dopadne dobře. Barnevern, mocná sociálka, se kterou už 4 roky marně bojuje Eva Michaláková. Nad tím, co předvádí, zůstává i odborníkům rozum stát. Jak funguje, kdo v něm rozhoduje a kdo na norské sociální pracovníky dohlíží. Tak to vypadá práce norských sociálních pracovníků v okamžiku, kdy matce odebírají dítě. Jakmile se pustí do akce, už je v podstatě nic nedokáže zastavit. Tam máte 428 samosprávných obcí, než každá má kompetence na úrovni našich krajů. Proto se tam v podstatě ti úředníci chovají jak utržení z řetězu. Ani centrální vláda jim prý nedokáže řetěz opět zkrátit. Odebrané děti končívají u dočasných pěstounů. Ti by neměli žádat o adopci svěřence, ale v případě Michalákových se to stejně stalo. Je jenom jejich logická snaha, aby ty děti, které mají v pěstounské peči, u nich takto zůstaly. Pokud toto ten systém podporuje, tak je to de facto určitý způsob obchodu s dětmi. Tedy další chyba v systému, který občas postrádá logiku. Například rodiče jsou postihováni proto, že dětem sdělují nepříjemné věci, například o úmrtí příbuzných. Systém přitvrdil teprve před 7 lety, kdy Norsko žilo kauzou týraného chlapce jménem Christopher. Tlak veřejnosti pak úředníky vybičoval k rázným řešením. Od té doby děti raději odebírají. Pro televizi Barrandov Martin Chamer. Jednoho dne se objeví úředníci a vyrvou dítě z mateřské náruče. Bez důkazů, že trpí, že je zneužíváno. Způsobují tak všem nezhojitelná traumata a dětem kradou to nejcennější, šťastné dětství. Důvody úřadů jsou často tak absurdní, že se ani nechce věřit, že to není jen špatný vtip. Taková je praxe institucí na ochranu dětí v Norsku. Najdi jo, já pomíkem. V podobné bezmoci se v Norsku ocitají stovky rodin ročně. O pomoc volají marně. Tyler. Váha 2letého Tylera neodpovídala norským tabulkám. Vážil o kilo míň. Úřady obvinili 20letou Američanku z toho, že své dítě kojí a nedává mu pevnou stravu. A taky ho sebrali. Dávají mu léky, aby ho utišili, protože bez ustání pláče. Pláče už týdny a dokonce mu teď chtějí změnit jméno. Více než 2 roky marné snahy o setkání se synem. Jenže Amina rodná země se do sporu mezi matkou a norskými úřady nechce vkládat. Takové odpovědi se jí dostalo od ambasadora Spojených států. Maxine. Norsko-slovenský pár přišel o dítě také kvůli absurditě. Matka údajně neměla dostatečný oční kontakt se svou 2,5měsíční dcerou a odmítla se podrobit speciálním pozorováním.
takže jsem vyhrutil život. Svek, myslela jsem, že to asi ani neprežije. Jsou to dny čakania, čekáme na každou zprávu, každou minutu, nějaký mail, že nám pomůže někdo. Je to jeden z nejšílenějších případů a to právě z toho důvodu, že jde o tak malé dítě. Nejsou tam žádné závažné důvody pro to odebrání. Nikola. Jednoho dne se rodičům nevrátila ze školy. I jí odvedl Barnevern. Učitelům se totiž zdála smutná. Podle rodičů to mělo jednoduché vysvětlení. V Polsku, odkud rodina pochází, dívce umírala babička. Jenže příběh téhle rodiny skončil dobře. Objevil se totiž Krištof Rutkovský, samozvaný detektiv, a dívku z Norska unesl. Ne všechny zoufalé rodiny ale mají tolik štěstí nebo odvahy zvolit nelegální cestu. Nedostatečný oční kontakt nebo smutek, důvody, které rozbily rodiny. A to v zemi, kde má, jak už jsme vám naznačovali, sexuální výchova pro malé děti podobu porna. A to dokonce na veřejnoprávní televizi. Pokud bychom norský výchovný pořad odvysílali bez úprav my, nejen že bychom dostali pokutu, ale především by se to nelíbilo ani vám, ani vašim dětem. Hvis man har sex, og så kalt å kule, knulle, sexe, ha seg, eller elske. Moderátorka Liny Jansrudová začíná zlehka, líbáním, které simuluje na rajčeti a demonstrací toho, jak se tvoří cucflek. Pak přijde na řadu anatomie. For både klitoris hos jentene og penishode hos gutta er fylt med nerver, som gjør at det kjennes godt å ta på. Doporučení o správném vlhčení a pomalém začátku a rychlém konci doprovází také názor na ukázka na realistických plastikových modelech. Ne, skutečně se nedíváte na pornografii, ale na norskou show pro děti od 8 do 12 let. Seriál Puberta dokonce běží na dětském kanálu veřejnoprávní televize NRK. Vedle pořadů, jako je třeba tento, o ovečce Timmy. Seriál vyděsil Evropu a Facebook jeho stránky dokonce natvrdo zakázal. V Norsku ale prý pohoršil jen pár jedinců. Tento pořad může některým rodičům způsobit pocit studu. Byli jste varováni. Spekuluje se, že právě proto, aby na sebe Barnevern neupozornili, si norští rodiče netroufnou proti peprnému seriálu protestovat. Sami tvůrci pak tvrdí, že děti by se vše o sexu měly naučit ještě předtím, než vůbec přijdou do puberty. Pro televizi Barrandov, Klára Majerová. Každý může mít na případ Evy Michalákové jiný názor. Na jednom bychom se ale měli shodnout. Než úřady vyrvou dítě z náručí jeho matky, měli by mít pádné a neprůstřelné důkazy. Jejich mlčení důvěryhodnost totiž rozhodně nebudí. Děkuji, že jste byli s námi a přeji vám všem klidný večer. Tento pořad vám přináší Wurmex. Doplněk stravy proti externím agentům nejen z vašich domácích mazlíčků. www.wurmex.cz Tento pořad vám přináší energetická společnost E.ON, dodavatel elektřiny a plynu. Milko, krémové žervé z Poděbrad. Sponzor pořadu. Skupina Barrandov uvádí Lili Schenauer, Osudová setkání. Dobré ráno, lásko. Zao, Shanghao. Zlato. Zao, Shang. Ciao. Hao. Hao. Dobré ráno. Dobré ráno. Jsi v pořádku?